Dobrý den, já se jmenuji Kamila Šavková. Dobrý den, já se jmenuji Barbora Gavo. Já se ve své praxi věnuji rodinám, které procházejí rozchodem nebo rozvodem. Pracuji jako rodinná poradkyně a rodinná mediátorka. A já jsem advokátka, zaměřuji se na rodinné právo a spolupracuji s Family Hubem v rodinné poradně. My jsme se tady dnes potkali s mojí milou kolegyní Bárou, abychom otevřeli takové jako nelehké a možná trochu kontroverzní téma, proč se nerozvádět nebo rozvádět. Tak My to často vidíme vlastně při naší práci, Kamilo. no já bych to chtěla jako zarámovat, že my opravdu nejsme odborníci na tu párovou vztahovou problematiku. Ani jedna nejsme párová terapeutka. To ne, ale hodně z toho v naší práci taky částečně vlastně je. Máme tam přesahy, řekněme. Vidíme to, no. Vidíme vlastně, co se, když už k nám přicházejí v těch koncích, ale co se taky dělo předtím. Dokázala by si vybavit, co ti třeba ti tví klienti často říkají, proč vlastně se chtějí rozvést, nebo vlastně co je k tomu jako vedlo? Já myslím, že často asi slyšíme to samé. Někdy jsou to psycho, bych to možná nazvala, docela jako nelehké poslechy toho, co ty lidé žijí, domácí násilí, ale pak tam jsou takové, řekněme, ty běžné věci. Přestali jsme si rozumět, neslyšíme se, nepovídáme si, nerozumíme si. Jak tam ještě dala tu ekonomickou závislost, tím se hodně já potkávám, že vlastně určitě často v tom našem kontextu tady českém ženy uvádějí, že vlastně si ten rozchod nebo rozvod úplně nemůžou dovolit, že nebudou tak ekonomicky jako soběstačné, takže tam zůstávají i jako z tohohle důvodu. Určitě to vstupuje do těch úvah, protože víme, že ta socioekonomická stránka, obzvlášť v poslední době, není nelehká. Tak teď je obecně těžká ekonomická doba, takže v tom... Určitě taky máš páry stejně jako já, kde to hraje určité kritérium, jestli se rodiče, jako jak to vlastně udělají po tom rozchodu, když na to nemají. Viděli jsme určitě obě to, že zůstávají bydlet vlastně v jedné domácnosti, v jednom domě nebo v jednom bytě společně s dětmi. Jo, tak to si vybavuju pár rodin a to bylo opravdu jako těžký, protože to napětí a to dusno tam bylo dennodenně, ale nastavili si to teda tímhletím způsobem a fakt jsme teda v tom pracovali jako velmi těžko. No a jak bylo dlouhý to období? My víme, že to můžou být nejenom měsíce, ale že jsou to třeba roky. No, klidně 2-3 roky si vybavuju jednu rodinu, kde jsme to řešili. No a když bychom se podívali na téma, proč by teda, když se o tom takhle bavíme, že to vlastně má různé důsledky a dopady na ty děti, tak máš pocit, že někdy by bylo tedy lepší, aby se ty lidé s nadsázkou, to teďka opravdu říkám, nerozváděli? Jako kvůli dětem zůstat spolu? No, takový to, radši to nějak zpytlíkujeme, protože ten rozvod má tyhle ty ekonomické dopady, ale my víme, že to má i dopady na děti, takže spolu jako teda radši zůstaneme. To z toho ty děti někdy ale nemusí být vůbec dobře. Si myslím, že se někdy ty rodiče, a je to pochopitelný, strašně bojí těch dopadů, že vlastně do toho nejdou, ale zároveň si neuvědomují, co to nefunkční partnerské soužití a jaký vzor to bude předávat těm dětem, když spolu jako nebudeme vůbec partnersky fungovat. To si asi jako musí zvážit každý, jo. No a co třeba ten pohled, kdy je dobré se rozvést s ohledem na děti? Je vlastně dobré období se rozvádět v určitém věkové kategorii? No není. Vlastně rozvod se dětem nehodí nikdy, protože víme třeba, že i děti na vysoké škole to vnímají, jako není to tak, že máme dospělé děti, už je to jako v pohodě. Já znám spoustu dneska už dospělých lidí, kteří si prošli jako rozvodem rodičů, když jim bylo i 20 a stejně říkají, že to prostě na ně samozřejmě dopady jako mělo. No, nebo třeba znám případ, kdy dítě přestalo vlastně, nebo muselo přerušit vysokou školu, protože se rodiče začali rozcházet, rozvádět. Takže nemůžeme říct, že věk dítěte by byl nějakou kategorii, na kterou by děti, nebo rodiče, měli brát ohled. No, já si myslím, že kdybychom šli o krok jakoby zpátky, že
ty rodiny nebo rodiče, pokud jako cítí, že to nějak jako nefunguje, nebo vůbec na to jako myslí, na to, že vlastně by ten vztah chtěli ukončit, tak je asi dobrý vyhledat nějakou i odbornou pomoc, protože já mám klienty, kteří přicházejí s tím, že se vlastně v rámci párové terapie došli k tomu, že se rozejdou nebo rozvedou, ale taky je spousta vztahů, který to restartovalo, protože v rámci té terapie jim to samozřejmě jakoby pomohlo a začali nějakým způsobem vlastně fungovat a zvládli to, dali to, jak se říká, ale to je asi na každém, někdo na tu terapii taky není samozřejmě úplně jako připravený. Někdy jsou taková ty negativní pozice, postoje vůči nějakému poradenství, odbornému poradenství v této oblasti, kdy třeba jeden z nich pracovat chce, druhý pracovat nechce. Pak to i tady může vést ke konci, ale možná se obě shodneme, že asi je dobré, aby rodiče vždycky měli to čisté svědomí, že vlastně pro záchranu té rodiny udělali všechno. No, pak to třeba můžou i říct těm dětem, že opravdu, to si myslím, že tam pro ně může být důležitý, že pro ten vztah, jako pro tu záchranu něco udělali, pokud to tam je, že jo, to i my se snažíme. Jsme zpátky u těch vzorů. U těch vzorů. No, když už padne teda to rozhodnutí, že ty rodiče vlastně k nám už přicházejí, když už jsou rozhodnutí. Mně se teda nestává, nevím jak tobě, že by ještě to přehodnotili. Já už mám opravdu rodiče, kteří ví, že se budou rozcházet, nebo už jsou rozejítí, nebo vlastně jdou tím procesem rozvodového řízení. Tak samozřejmě vím, že to trvá, nebo někteří sdílejí, že jim to trvalo jako několik let, než k tomu dospěli, protože tam je taky velký tlak okolí a různých taky těch mýtů. Potkáváš se s tím ještě mimo těch dětí, že třeba rozvod prostě není nutný, takový to, když tě přece nebije nebo nepije. Takové to trošku řekněme staromilské. No možná, že někde mimo větší města se ještě můžeme potkat s nějakými předsudky tomu, proč zůstávat spolu. Může se to týkat ale třeba i záležitosti okolo dětí, že pokud se rodiče rozejdou, tak přece nikdo jiný než matka nemůže mít péči o dítě. A nebo zase naopak ty postoje, které vidíme ve městech, že přece ty se můžou bavit chlapi v hospodě, že ty nemáš střídavku, no jak to, že nebojuješ o tu střídavku. Jo, já si myslím, že toho je tam spousta, že tam je spousta rovin a hodně emocí a že než k tomu samozřejmě ty lidi dospějí, tak to prostě nějakým způsobem trvá a čelí teda jako velkýmu tlaku. Samozřejmě, jestli to rozhodnutí prostě udělat nebo ne. Mám i třeba klienty, kteří mi říkají, že k tomu došli na svoji individuální terapii, protože druhý třeba na tu terapii chodit nechtěl, nebo chodili, nějak to nezafungovalo, protože ten druhý vlastně o tu záchranu neměl zájem. A nebo na restartu mužství. Takový příklad jsem taky měla, který vlastně vedl k tomu, že ten vztah se následně rozpadl. A co tím máš na mysli? Přesně restart mužství, nějakou krizi teda nějakou krizi v páru, kdy se domluvili, že muži by to prospělo a muž si prošel restartem a výsledkem byl rozpad vztahu. No tak já myslím, že jsme dali dohromady jako spoustu důvodů a různých jako příčin. My vlastně spolu provázíme rodiny, které už zapřímají společně ty páry děti a ten rozchod by měli dělat nějakým způsobem vědomě s ohledem na potřeby těch dětí a měli by si nějakým způsobem uvědomit teda, co to všechno znamená. To jsme zpátky zase asi u nějaké informovanosti, co to všechno obnáší. Těch emocí, které jim zastřou to vidění, protože je to pro ně náročné při tom rozchodu a při tom rozvodu a přestávají vidět potřeby svých dětí. Já si myslím, že na tom celém je opravdu nejtěžší oddělit tu partnerskou rovinu od té rodičovské a že to prostě je bolavý a trvá to. A je asi pochopitelný, že v té první fázi jako ty rodiče na to nemají ten náhled. A nebo jsou taky v rozdílných fázích. To taky někdy vidíme, že někdo chce ještě bojovat za udržení vztahu a někdo už je úplně někde jinde a už si balí kufry a stěhuje se. Potkáváš se někdy s páry, který k tobě přicházejí nebo k nám do toho poradenství, že se rozešli opravdu tak jako vědomně, že si třeba poděkovali za to, že spolu mají děti, že spolu strávili nějaký čas. Vidíš někdy takovéhle páry? Málo kdy.
Málo kdy, že je tam, řekněme, nějaký až respekt a úcta stále k tomu druhému rodiči. Protože myslím, že jedna z věcí, která se také říká, že pokud ztratíme respekt nebo úctu k tomu druhému, tak bychom včas měli odejít. Já jsem někde slyšela, myslím právě z pozice nějakých párových terapeutů, že je dobré posilovat právě to rodičovství a fungovat v té roli toho rodiče po tom rozvodu, protože se tím dají hojit ta partnerská zranění, která tam jako přirozeně vznikají. No. Tak to je vlastně pozvánka i do možná naší podpory a našich služeb, že pokud rodiče už jsou v té fázi, kdy teda dospěli k tomu, že spolu nebudou, tak je podpořit v tom porozvodovém nebo porozchodovém rodičovství. Dát jim nějaký vhled do budoucnosti, nějakou cestu, která je povede dál tím životem. A možná i naději, že to prostě má šanci fungovat, že to chce nějaký čas, aby ji nestráceli, protože samozřejmě často přicházejí v takové jako bezvýchodné a beznadějné situaci jejich optikou. A podpořit je. U nás ve Family Hubu. Takže jsem ráda, že o tom můžeme mluvit, že v rámci naší poradny servisu rodiny, která je v provozovně Family Hubu v Centrum komplexní rodinné péče, že vlastně ty rodiče, pokud by potřebovali, tak mají místo, kam se obrátit. Každý člen tam může dostat tu podporu, kterou potřebuje. Ve všech možných oblastech.